Tak měl jsem samozřejmě velkou radost. Neřekl bych to, že se tady do toho červeného gauče jednou posadím. Show Honzy Krause mám rád, tak těším se, jak to dopadne. Nemám vůbec, ale tak jako nějak to zimprovizujem. Co by mě zajímalo, tak tak to úplně takhle nevím, tak líbí se mi, jak to moderuje kolegové tady na se mnou, co se toho účastní, jsou prýmá, takže mě třeba zajímá ta sochařina, tak v tomhle se třeba něco dozvím. Tak jako trému trošku jo, ale jako asi nic, co bych nezvládl. Děkuju. Já děkuju.